Tak, dámy a pánové, máme tady těžký týden a pro Slováky to skutečně byl těžký týden. Pojďme se podívat na prvý a pravý slovenský atentát. Slovensko. Krajina, kde se společnost ledva spomíná z jedného prúseru a hněď dostane další ránu. Lenže minulý týden to byla rána strelná. Dostalu premiér Robert Fico a to je aj na divoké slovenské pomery fakt sila. Čo už nám drbe? Prepašte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine? No, niektorým zjavne áno. O Ficovi si môžeme mysliť hocičo. Ano. Nemusíme ho ani ľúbiť ako blaha. Ale jedna vec platí aj pri ňom. You just can't go No, lebo násilí jako nesouhlas politikou patří na jiný kontinent a... Jo, já si myslím, že tohle je dobrý základ, ze kterým bychom mohli začít, a to je to, že každý, kdo je schopný toto udělat, je vyšunutý jedinec. A e, ultimátně je úplně jedno, jaký jsou jeho politické názory, v jaké v, v jaký, v jaký životní fáze se nachází, v jaký sféře vlivu se nachází, to už je skoro úplně jedno naprostá většina lidí se k něčemu podobnému nikdy nesníží. Naštěstí teda. To bychom dopadli velmi špatně. A do jiného storočia. Premiérovi prajeme skoré uzdravení a nejen proto, aby jsme si z něho znova mohli robit srandu. Právě na útoku na premiéra vidíme, že nie věci že nerieší, ale všetko ještě zhorší. Ano. Dnes to bude o tom, čo tento další slovenský historický milník přinesl do politiky a spoločnosti. Protože reakce byly okamžité. Na rozdíl od reakcí Ficové ochranky. Hned po atentátě se ozvali laici. Mám na toto vážně reagovat v tom četu? A kdyby mě to takovej zastřelil Hitlera, tak bys řekl to stejný. No, za první přirovnávat uh, Roberta Fica k Hitlerovi mi přijde úplně mimo. A uh, To bychom spíše mohli bavit o porovnávání lidí, jako je třeba Putin a tak. Ale přijde mi, že to jsou jako úplně jiné, separované věci. Teda jo. Navíc teda Hitler úplně nevládnul v demokracii. Kdybychom teď jako chtěli jít do toho porovnání, že jo. Si aj odborníci s otázkami, či profesionálna ochránka vyzerá takto. Ten si pomalý myslel, že jako, jako sa, sa išel zobudit, že čo o, sa to vlastně stalo. A ten sice ochránka nevedela hmm. zabránit, ale aspoň naň podle odborníkov reagovala zle. Bol schopný 71-ročný senior, vypálit 5 strán smerom k premiérovi a z toho minimálne 3 krát ho zasiahnuť. Dva je ochránkári, ktorí zodpovedali za jeho osobnú ochranu, miesto to, aby na ňo skočili a zakrýli ho, prekryli telom, pretože majú balistické vesty pod Určitě Určite majú? Urč no, je to predpis. Aha, na čiže pevn... na takomto niečom musí mať ochranca? Musí. No... Zaujímavé je aj zistenie, že slovenskí dôchodcovia sú takí... Tak, ja sa zeptám, uh, už to mělo nějakou dohru na tom Slovensku za ten poslední týden. Protože ke mně se zatím nedostaly žádné informace. Doslova, byl spáchan atentát, dva dny se teda jako to vyšetřovalo a pak zatím jako žádný zásadní zpráv jsem neviděl. Vyhodili je. Vyhodili a řeší to inspekce, OK. Takže naprosto vlastně, vlastně se vůbec nic nikam nepohlo. Otrli, že když se vedle nich střela, tak namísto panického útěku si akurát dobře zanadávají. Ale, tak, aká krajina, taký atentát. Keď u nás nefunguje zdravotnictvo, školstvo a kopa iných vecí, prečo by mala fungovať ochrana ústavných činitelů? Ale ona by fungovať aj mohla, keby sa vedenie bezpečnostných zložiek vyberalo na základě odbornosti a nie politických nominácií. Keby takto vyberali chirurgov v Bystrici, Premiér by dnes neodpočíval na lůžku, ale odpočíval by už možno v pokoji. Remember, just jokes. Na druhé straně, atentát na ústavného činitele se fakt neděje každý den. No, já se teda nejsem jistý, že tohle nutně musí být uh, jako korelace. Uh, já si pamatuju ten rozhovor s tím panem odborníkem na, na tu ochranku, kde uh, tam přesně strašně jako záleží na těch lidech, kteří to dělají, jak to dělají, jak byli cvičení a tak dále. Jo, takže z tohohle dělat nějaký závěry teďko mi přijde, že je ještě pořád strašně jako brzo. Maximálně se můžeme shodnout na tom, že ochranka jako skutečně pochybila. To bych řekl, že nerozporuje vůbec nikdo. A teď už jenom otázkou, jak no. Takže se to dost zle trénuje. Jediná podobná věc byl útok na českého prezidenta Klausa před 15 rokmi. Lenže vtedy sa střílelo airsoftovými guličkami a útočníka na ochranky odzbrojil Klausov škaredý pohled. Ochránka ani Siska sice nedokázali zabránit atentátu, no aspoň zvládli zadržat strelca. Dokonca živého. Je ním vyše 70 ročný důchodca z Levic. Podle prvých informací ukážkový liberální proukrajinský slniečkár. 71 ročný důchodca z Levíc, spisovatel a básnik. Toto je krátký opis muža, který vystrelil na premiéra Roberta Fica. V Levíciach zakladal literální klub a v minulosti pracoval a jako SBSK. byl držitelem zbrojného preukazu a pištol mal v legálnej držbe. Důchodca se zároveň fotil so slovenskými bráncami, neznášal. ro... Já ja si trochu jak blázen, že všechny tyhle informace, tak třeba vám vůbec nevadí, nevadí jako propálit v televizi, jo? Ja, ja, možná to srovnání je asi trochu jako špatný, ale kdybych to zase zkusil srovnávat s tím, co se stalo u nás na Fildě, doteďka je spousta detailů okolo celého zákroku a okolo toho kluka, který to udělal tajných. Proč? Protože nechceš, aby to někdo napodoboval a aby to rozdělovalo společnost, že jo? Takže toto nálepkování je strašně zvláštní, tyjo? ale možná možná, možná možná srovnávám nesrovnatelný v takový moment, no. Omov byl matičiar a člen spolku slovenských spisovateľov. A to mi nevychádza. Hej, to nevychádza. A to je na tom najhoršie. Nielen, že postrelil premiéra, ale ještě má tu drzosť, že sa nedá jednoznačne ideologicky onálepkovať. Normálne mm. som šalila na toho. A ako si má potom jednoduchý člověk na to spravit jasný názor? Našťastie máme politikov, ktorí nám vysvetlia... Jo, ja už na, celo, na co Kuba naráží. On tam naráží na to, že z toho spisu... Který teda líknul, nebo byl možná, byl možná líknut, tak on to byl původně jako volič uh, Fica, uh, potom volič PSK a postupně jako měnil své politické názory a tak dále. A já si připadám trochu jako Magor, že tohle musíme vysvětlovat. Do prdele práce, ty nemůžeš vonálepkovat lidi. Tím, že jim řekneš, že, že to je volič někoho. Protože uh, spousta těch stran, má jako teda mimochodem ještě poměrně jako široký politický spektrum a třeba jako nějaký volební program, jo. To, že na Slovensku volíš KDH, neznamená automaticky, že jsi věřící. To, že volíš PSK, neznamená automaticky, že jsi progresivní. A to, že volíš Směr, neznamená automaticky, že jsi idiot. Taková je realita. Protože svět je daleko složitější než akorát ta jedna strana, kterou ty volíš. To je akorát dopad nějakého tvého přemýšlení a každý k tomu jako dochází nějakou úplně jinou cestou a nějakým jiným způsobem, že jo. Hrozná spousta lidí volí třeba podle toho, koho volejí jejich rodiče. Hrozná spousta lidí volej podle toho, co jim řeknou kamarádi, lidi v práci, lidi v hospodě a tak dále a spousta lidí nevolí. Jo? Takže zase tohle to není jako tak strašně jednoduché, jak se dá říct. Jediní lidi, který podle mě můžeš onálepkovat, tak jsou takový ty, Um, bych řekl agresivní podpůrci některých stran. Pamatujete si tu bábu, která uh, pořvávala Milujem Fica? Tak to bych třeba řekl, že je takový dobrý člověk, který ho můžeme nálepkovat. Jestli mě rozumíte. Jo, nebo třeba nějaký agresivní liberálové. Bylo by to úplně stejný. No. Bohužel, svět je daleko složitější než jedno razítko na čele. Jak to je na vině? Toto je vaše robota. Ano, minister propagandy strany Smer S.D.A.P. mal hněd jasno. Vaša robota. Ty myslel samozřejmě opozici, kterou hněď obvinil zo šíření nenávisti. A to... Počkat, já jsem se zbláznil. Tohle prohlásil po tom útoku? To je strašný, ty vole. Já si připadám, ale já, já si připadám fakt jak Magor, že u vás nejste schopný dostat ty lidi k nějaký politický odpovědnosti. Doslova, hnedka po té první tiskovce, a já se omluvám, že budu dneska fakt vulgární, jo, ale hnedka po té první tiskovce, kde se projevil Danko a Blaha, oba dva měli složit mandát. Doslova, hned po té tiskovce měli oba dva složit mandát. Jo, a můžeme se bavit o tom, že byly tam jako výrazně jako složitější témata, to, co tam pokryval nějak to, co tam pokryval Eštok, ale prostě to, že to nemá absolutně jako žádný dopad, tam mi přijde úplně neuvěřitelný z jakýkoliv strany. To treba brať vážně, lebo na šíreně nenávistí je blaha fakt expert. Vás, povedzte to za mě. Je to americká. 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 Ale to je iné. Lebo to je prezidentka. Bobož má největší starost o bežný no. proletariát. Toto nemůžeme podceniť, aby tu teraz človek, ktorý má názor, sa bál po ulici, lebo budeme ho pocit, že treba každého, má trošku iný názor, prenasledovať a možná Přesně tak. Ve to je jako keby nějaký poslanec vyrobil zoznam vlasti zradců s fotkami a adresami a potom hecovat ľudí, aby ich šikanovali přímo na ulici. Ano. A to jen lebo sa mu nepáči, jako hlasovali v parlamente. Blaha by při tom melodramatickom volaní po pokání mohl asi začať skoro u seba. Například tým, že by si z svého svojho kumbálu zvesil typka, který mal strieľanie politických oponentů v hlavné náplni práce. Co je to tady za hnusnou maničku?! Svoje rozhorčení nad nezmyselnostou násilí a prejavil i další známy smerácky pacifista Richard Glück. Je teda pravda, že dneska si myslím, že che Guevara pro spoustu lidí je takovej, jak to vysvětlit, takový symbol odboje. Uh, jo, já, já mám výborný jiný příklad. Uh, pamatujete si asi La de Papel, uh, Papírovej dům, že jo? Jak tam je ten song Bela Čau, Bela Čau? Tak on to je prej, a teď mě klidně opravte, je to prej italský partizánský nebo odbojářský song. Je to tak, že jo? A extrémně hodně lidí ho má rádo, ne kvůli tomu, že by to byl italský odbojářský song, ale protože to prostě zní dobře. Do, je tak, do, dokonce to je fašistický song. No, tak to je ještě jako lepší v ten moment, no. Něco jako Erika? Jo, přesně tak, no. Přesně tak. Je to původně lidová píseň, kterou za války předali partizáni. Takže byl to partizánský song. No, Neviem, asi tie slova vhodné nájsť. To niečo, čo sme nikto z nás nemohli čakať. Je to niečo, čo len o tom, ako strašne je tá spoločnosť polarizovaná, ako strašne je tá spoločnosť sfašizovaná. Chudák, Richard. Toho to fakt vzalo. Človek by ani neveril, že je to tenistý istý drzňak, který ktorý pred pár mesiacmi mlátil politikou pesťami. Vyšli ste Slovensko! Vyšli Heidlíč, Kým Fico bojoval o život, tak v SNS zase bojovali o prvé miesto v pretekoch o najväčšieho žumpára. Taký Taraba dokáže poprieť sám seba aspoň třikrát za deň. Samozrejme, že netreba poukazovať prstami teraz, treba Slovensku upokojiť. Preto v rámci A... neukazování prstom odkázal opozícii, že má krvavé paprče. A pridal sa aj nikým nevolený úradník Machala, ktorý chce s Harabinom rovno rozpušťať pra... celé PS. Přitom Machala by se víc jako atentátu mal bát, že zakopne a prepadne cez okraj Pořád po si mi neřekli, jak to zrušit. Jo, uh, já jsem na tohle myslím, že reagoval. Hele, Harabena fakt nemůžeme brát vážně. Jo, jako ka každý jeho další výrok je horší a, horší a horší a horší a skutečně začíná mít pocit, že Harabena opravdu ovládá nějaký AI z těch jeho výroků. Tu mal bát, že zakopne a prepadne se z po chryzemě. Aha. V přestávke mezi čistením loveckých guľovníc sa zamyslel aj Rudo Huliak A dopadlo to ako vždy. Pýtam sa, nie je toto už konečne čas na pomenovanie problémov slovenskej spoločnosti, na skutočných štváčov, inšpirovaných zo zahraničia, rozvracať našu spoločnosť, vnášať tu tých 72 spochybnených rodov, ktoré ste si navymýšleli. No jasné, 72 rodov, to je přesně to, co slovensku spoločnosť ničí najviac. Jak to s tím souvisí? Jak to s tím, tím atentátem souvisí? Byl ten 71 letý důchodce trans? Nebo... Uh, měl jako více faktorů? Já jsem teda takového nevšiml, něco takového jsem se nevšiml, Znát ještě víc, jako medvede. Ďakujem a nemajte mi to prosím za zlé, ale zkrátka, musel jsem. No hej, keď musíš, tak musíš. No a kým má vraj opozícia krvavé paprče, Danko mal poriadně krvavé oči a rovno vyhlásil vojnu. Přeslnul se v této etape, začíná politická vojna. A verím, že to s Robertom Ficom zvládneme. Ale budou tu zmeny. Zmeny by mal Danko žiadať hlavně v komunikáci členů svojho poslaneckého klubu. Lebo jeden z nich nám už stihl poslat takýto múdry a láskavý odkaz. Tak to je toto, co ste vy chceli, vy hajzli progresivisticky a ten na premiéra, tak toto teda nie. Tak ste si mysleli, že my sa zľakneme, opak je pravdou a my sme sa stonásobně naštartovali a teraz iba nastane svrkot, ktorý uvidíte, a keď použijeme vašu medicínu, kterou ste vyskúšali na nás, my ju použijeme na vás. Super, lebo agresívnych strieľajúcich starých dedov máme stále málo. Chápeme, že v SNS sú plní emócií, alebo boh vie čoho. Tak im to zkusím, to je neuvěřitelné, jak se fakt nejsou schopni lidi přes, přes, <coughs> přes tohle přenést, no. Přes to politické zaměření. To je fakt jako šílenství, no. To se mi zdá, to se ti bohužel nezdá, no. Jako, my jsme v pondělí, uh, jo, pardon, v neděli jsme měli s Týmem a ze svátku podcast, kde Tým prohlásil památnou větu, Slovensko je úplně v prdeli a já jsem s ním nesouhlasil, protože podle mě ještě pořád jako je tam cesta, ale jako čím dál tím to začíná být, čím dál tím horší, no. <kým> je to, je to už takový, že se to podle mě strašlivě špatně bude srovnávat do nějaký normální roviny, protože v momentě, kdy bude takhle vypadat každá politická relace, tak se na to prostě mladí lidi vyjebou. Protože proč by si poslouchal nějaký starý lidi, jak na sebe řvou? jo, v takovej, v doslova takhle, jo, a ještě teda pořvávají jako blbosky, no. <coughs> vysvětlit dankovou rečou. <coughs> Pani poslanci, naozaj já ja vás zkusím aj v rámci poslaneckého klubu a i do budoucna od projavov nenávistných poprosit, aby sa v poslaneckom klube nedělali. A teraz vám garantujem, že sa už nebudeme okunět z hľadiska toho, čo se stalo. No, tak nič. Našťastie všetky nebezpečné vyhrážky bude vraj tvrdo postihovať polícia pod vedením Šutaja Eštoka. Jeho rezort spolu so Siskou sice pri atentáte zlyhali viac ako Machala pri písomke z geografie, no Šutaj s Eštokom hneď vyvodili politickú zodpovednosť a prenechali to niekomu schopnejšiemu. Ja osobne nevidím akýkoľvek dôvod na rezignáciu pana ministra vnútra. Jasné, že nie. Na Slovensku nikdy nevidíme dôvody a keď eštokové to zvládání krizi vyzerá v praxi takto. No, to My tu už stojíme pomaly před Prahom občanské vojny. Perfektně, Perfektné. to je to, co chce znepokojený občan počuť. Občanská vojna. Dobrý, tak to je třeba konflikt, na který jsem zapomněl. My se pořád bavíme o tom, že by letos mohla začít válka uh, válka o Tajván, že jo? A pak jsou tady jako další různý konflikty, ale teda, že by začala civilní válka na, na Slovensku, to mě fakt nikdy nenapadlo. Uh, ach jo, ty jo. Však to je na porážku. Hned po... Kdybyste v Čechách byli trochu šikovnější, tak spustíte program pro Slováky, jak získat občanství, zvlášť pro ty, co se narodili ještě v Česera. Ale tohle je strašně zajímavý. Tohle je strašně zajímavý. Ale já se obávám, že by to dneska bylo neprůchozí, protože migrace je strašně toxický téma. Ale je pravda, že tohle by byla docela jako logická věc, že jo? jsi Slovák, OK, tak nebudeme řešit jazyk, protože stejně si jako rozumíme, pokud teda nejsi z východu. A, a, druhá věc je to, že velmi pravděpodobně budeš kompatibilní jak, jako s naší kulturou. A za třetí, za třetí, uh, no a pak zbytek je klasický, jazy, zbytek je klasický řízení, no. Ty, tohle je zajímavý, tohle, tohle je to se docela líbí, no. Tohle by nevadilo ani SPD, já se obávám, že jo, člověče. Já se obávám, že jo. Strašně zajímavý. To, tohle je strašně zajímavý. No, co by to znamenalo? Zkusím teďko, teď, teďko budu přemýšlet na hlas, jo? Řekněme, že Vít Rakušan, jako tady vedoucí člověk, který řeší migraci, tak by spustil teda nějaký zjednodušený program pro Slováky, jak získat český občanství. Na základě toho by se asi Slováci ozvali, s něčím jako Děti do prdele, na základě toho by to asi skončilo, protože to by asi, to by asi docela brutálně zkazilo jako ty vnitrostátní, vnitrostátní vztahy. Že? Je to hrozná blbost už ten samotný nápad? No, to není pravda, protože ten samotný nápad je takový, že ty by si dokázal vytáhnout ze Slovenska několik desítek tisíc produktivních lidí. Například. A protože na trhu práce u nás ti stejně ještě pořád chybí několik set tisíc lidí, tak by to pravděpodobně brutálně pomohlo ekonomice. A navíc, buďme upřímní, ty Slováci by si pravděpodobně polepšili tady u nás. Tohle je strašně zajímavý, člověče. A proč potřebuji občanství, když se můžu kdykoliv sebrat a, vrát a přestěhovat se semka? Uh, já nejsem na tohle téma expert. Můžeme dál. Útoku, ještě k nariadil prísné informačné embargo. Personálu nemocnice zhabali mobily a urgentní. Pr... tak ještě to přesto pár věcí zčetu, jo. V Schengenu se můžeš pohybovat volně a pracovat, kde jsi bez, bez povolení? Stačí přechodný pobyt, já jsem u vás pracoval rok? Aha. A my tady říkáme, že Evropská unie je špatná, jo, ty vole. Tak tohle, tohle, mi, tohle mi nějak úplně vypadlo z hlavy, ty jo. Tam nejsou žádný omezení? Ty teda můžeš jako občan slovenská pracovat třeba uh, třeba ve Švédsku prostě jako volně, jo? Naprosto volně, protože je strašně zvláštní. Omezení je to, že se musíš vyříkat pro to papíry, toť vše a odvádět daně tam? Jo, takže to je zase tak jednoduchý. Takže ty pokud tam chceš odvádět daně, tak potřebuješ pít asi účet v tom státě. A abys otevřel něco jako bankovní účet, tak potřebuješ ideálně mít něco jako trvalý pobyt a stejně tě to k tomu tát donutí. Jasně. Masakr, jo. Tak jsem zase chytřejší. Děkuju. Pojďme dál od toho. Príjem omotali policajnou páskou. Lebo čo má být, člověk chorý, keď postrelili premiéra, ne? Ale škoda, že mobily nezobrali aj policajtom. Potom by na Dezinfo možno neuniklo video, kde se strelec přiznává k motivu zločinu. Nesouhlasím s politikou vlády. A preto jste sa pred mesiacom rozhodol čo? Veď jsou likvidované mass Prečo RTVS je napadaná? Prečo sú ľudia mazak je prečo vyhodený z funkcie? Hm. Tak to vyzerá si... Tak, já se doptám. Toto video teda není fake, je ověřený, že je pravý. A nevíme, jak líklo. Předpokládám. Je to tak. OK, děkuji. Já jsem ověřil informace. Ale... Silno autenticky a vůbec nepodozřivo. Ale aj občianské dezinfomédia, které inokedy usilovně hledají skutočnou pravdu, sa uspokojili hned s prvou oficiálnou verziou a neřešili svoje klasické, komu to prospelo. Ty vláho, já tady budu zastávat 15 krát. Natočil to člen ochránky uh, a vědějí už dokonce i jeho jméno. Takže budu se ptát dál ten člen ochránky, který tohleto líknul, tak je to v nějakém vyšetřování, je ve vazbě? Řeší to někdo? Je. Můžu k tomu zdroj? Proč si ten zdroj nenajdeš? No, protože já jsem to teďko zjistil a nemám tušení, jak se ten člen ochránky jmenuje, že jo? A děkuji, RT. Ty jsi ta výrazně klečně, já čověče. Oh, ty bláho. Autorem má být teda nějaký Juraj, příslušník Úřadu pro ochranu ústavní činitelů, Uh, já teda přiznal to před novináři i Štefan Hamrán, to je bývalý policejní prezident. Poskytnul svým nadřízeným. OK. Uniky se zabývá rovněž policejní inspekce. Bylo zahájeno trestní řízení ve věci trestního činného právního nakládání s osobními údaji. Nikdo by nebyl obviněn. Ty vole, tohle je fakt neuvěřitelný. Takže tady, tady, se asi spekuluje o tom, jako na čí příkaz to líknul nebo jestli chtěl být akorát slavný, nebo cokoliv jiný. Jo. Že e, tohle nezjistíme, dokud, to dokud to, nikdo dokud to nevyšetří. Kto to platí? Nebyla to false flag operácia? A nie je tam vzadu šoroš. Na druhý den Eštok vyzval na vypnutě internetových diskusí, čo média hned spravili. Teda je zlé, nenávistné mainstreamové. Tých občanských se výzva asi netýkala, rovnako jako koaličných účtov na sociálních sieťach. Odkazujem, odkazujem to všetkým, najmä všetkým majstrom světa za klávesnicou, že budeme konat rázně a nekompromisně. No konečně, možno to půjde šutaj. Já aj... ja jsem na toto zmínil názor. Mně že nakonec to, jak vyplety diskuze, tak to akorát způsobilo to, že ty lidi se um, svalili, na ty média, které měly ty komentáře otevřený a potom do některých svých soukromých skupin a dopadlo to vlastně úplně stejně. Takže uh, je to jako dost spekulativní záležitost, ale přijde mi, že vypínání komentářů prostě neřeší jako ten problém. Jo? Uh, je, je veliký rozdíl, když já mám třeba vyplý komentáře na Twitteru, protože, prostě, protože uh, na Twitteru kdokoliv mě na čemkoliv taguje, tak to není nikdy pozitivní. Versus to, že lidi chtějí diskutovat a vyjádřit se. Jako k podobnému tématu, jo. To jsou takové jako dvě specifické věci, A zase je asi pravda, že možná v tom jednom dni, kdy to začalo, tak to mělo smysl. Teď už to samozřejmě smysl nemá. Osobně oznámit svojmu kamošovi Bombicovi a jeho láskavému a vzdělanému publiku priamo do relácie. Já to zkusím odlahčit, prosím tě, Matuž, neuněz Vietnamce. <laughs> <laughs> Tento alternativní humor. <laughs> Nakonec ešte Eštok vynadal slovenským novinárom a tých britských z BBC aspoň poučil o tom, ako majú robiť reportáže o Slovensku a hlavne o jeho vláde. Takže prosím, overujte si tie informácie, ktoré vy ako BBC o Slovensku šírite, jo, to bolo tohle. pretože v tomto prípade musím to povedať takto, že BBC klamalo. Lebo je škoda být za arogantného neschopáka iba doma, když můžete být aj vo světě. Takže Matúš, děkujeme za kus dobré roboty. Len tak ďalej. Děkujeme pekně. No a teraz si... Uh, tady vidíte, jak jsou bezradní a úplně v prdeli z toho. Dělají si tlačovky, když řeší Facebookový komentáře, je to šílenost. Hele, já si teda myslím, že ale spousta lidí by měli jako převzít odpo odpovědnost za to, co píšou uh, na těch sociálních sítích. Jako Uh, pokud jsi schopný na internet napsat třeba to, že schvaluješ atentát na Roberta Fica, tak by si buk, to neměl být svéprávnej a nebo neměl by neměl přístup k internetu. Jo? Jako, uh, já bych tě mohl opravdu ukázat neskutečný množství komentářů na mém Instagramu, kde bych taky se jako skutečně uh, hádal o tom, že by ty lidi neměli přístup k internetu. Buď to tím, že to jsou teda fakt jako velmi malí děti anebo velmi hloupí děti. Jo. A uh, přijde mi, že zrovna tohle je jedna z těch věcí, kterou vaše uh, vláda udělala dobře. A to je to, že teda obvinila pár lidí, kteří skutečně byli úplně debilové na těch sociálních sítích. A to je za mě prostě v pořádku. Je to, je, je to pořád jako nějaká veřejná platforma, má to nějaký pravidla, není podle mě potřeba uh, zavírat před tím oči. Pozříme, ako zareagovala ta štvavá nenávistná opozice. Všetci útok odsúdili a Ficovi zaželali čo najskôršie uzdravenie. PS ohlasilo okamžité prerušenie protestov a vyzvalo koalíciu na 100 dní politického prímeria. A to aj počas volebnej kampane na eurovoľby. Stala sa hrozná vec, ktorá môže a pravdepodobne veľmi zmení našu spoločnosť, v ktorej žijeme. Ešte raz chcem dôrazne odsúdiť akékoľvek prejavy násilia fyzického, ale aj verbálneho. Pán premiér Fico, úprimne vám želám veľa síl, aby ste toto všetko zvládli. Ešte aj Pellegrini pochopil, že na toto chat GPT a fotka s traktorom stačí nebude a urobil asi prvé naozaj štátnické gesto vo svojej kariére. Spojil sa s odchádzajúcou prezidentkou Čaputovou a vyhlásenie urobili spolu. Různost názorov je príle... To byla jedna z nejlepších věcí, která se jim povedla v rámci toho, v rámci toho prvního dne. Podzená, aj my dva jich někdy na některé veci máme různé. Ale jsme oba já, ľudia, politici, ktorí máme zhodu v tom, čo je pre společnost teraz najdôležitejšie. Lebo takto sa to má robiť. Spojit sa pre vyššie dobro, a keď spolu možno nesúhlasíme ale zase nic sa nemá preháňať. Takže to Pelegriniho štátnictvo vydržalo asi toľko, koľko Ficova narkóza. Ukazuje sa, že na okruhlý stôl so zástupcami všetkých parlamentných strán zrejme ešte teraz nedozrel čas a uskutoční sa, dúfam, niekedy neskôr. Jasné, máme čas. Možno po nejakom budúcom atentáte. Teda, ak to nebude počas dovoleniek. Veď i prezidentke Čaputovej sa vyhrážal dôchodca. A čo? A čo čakala, že bude nosena na rukách, že hosaná, budeme všetci ju čakať na uliciach a hádzať jej nějaké kvety pod nohy? Veru, čo čakala? To je zaujímavý argument. Otázka je, čo potom čakala. Ne, tak jako, buďme upřímní, tahle ta ficová retorika mu rozhodně nepomohla v rámci toho, co se stalo. To je, to je celkem pochopitelné, no. Člověk, kterého slovník vyzerá takto. Facka mokrou rukou, urážka ale vodoliečba. Pane doktor, nemám teraz čas, aby som vás poučoval, ale teraz by si zasloužili takú učitelskou facku. Boha, ví, nebojte se. Ale my asi to lopatou musíme tu vládu buchať po hlavě. Zoberme palice lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme se 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Keď na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku, tak ho ľudia zmátia, Hodia ho do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A mu tam vylízal zádok. A tam je minimálně 8 nadržaných prokurátorů, kteří se budou vse na mě vyonanovať. Jebte tam, tam. kurva, motor, je to väčšia celebrita. Pánovi Hegerovi, jak ho stretnem, tak tento rožok namažem masom a mu v obchám do huby. Ako taký potkán sa postavila 24 hodín pred referendum, Monika Todová je novinárska obluda. Sudcovskou ozrutou je Pamela Záleska. Keby som pána Julisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. V duchu toho slávného reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Takéto veci nerobia ani potkani. Špinavé protislovenské prostitútky. Obyčajná novinárska žumba. To není ve vši. Politické prasce v médiách, mimovládom sektore. No, slušný výber. Teda nie slušný, ale ja Já si myslím, že je to vyjádření je poměrně jednoduchý, jo. Nikdo nemůže popřít, že Robert Fico si touhle retorikou naběhl na jako nějaký podobný zacházení, ale to, to, rozhodně jako neznamená, že po něm mají jako lidi střílet. Abychom se pochopili, jo. Je to spíš akorát takový, že um, spousta věcí, které se u vás dějí, tak hrozně polarizují tu společnost. A bylo by výborný, kdyby teda teďko se někdo jako nad tím zamyslel a přestal to dělat, protože je, je, je to zvláštní, ale přijde mi, že teď už asi možná fakt jedin, jediný člověk, který je schopný Slováky spojit, je Robert Fico. Protože všichni jeho poddaní, bych to tak řekl, tak se snaží tu spojitost rozdělovat. A teďko teda najednou se na to všichni jako prostě kašlou. To je strašlivý normálně tohle to vidět. Ty krása. Jako teda hlavně na to bude mít mandát, no. Po tom, co to se aktuálně stalo. A teraz se fakt silno zamyslíme. Kde se vo všetkých těch prasatách, všiach, zracoch a kupa... Já si mě souhlasím, tak já to zkusím vysvětlit. Uh, Robert Fico je ignej, který podle mě by byl, by byl, schopný přijít s tím, že odvolá nějaký lidi z vlády. Byl by jedinej, který by byl schopný teďko uh, přestat polarizovat ty lidi a vystupovat jako, jako jeden mesiář. Jo? Protože po tomhle, po, tomhle, uh, po tomhle, útoku, který teda byl velmi bezprecedentní, tak se najednou dá zvládnout spousta věcí. Je tam akorát extrémní množství otázek, protože nikdo pořád neví, v jakém stavu on bude, potom teda, co bude funkční. Já jsem neviděl teďko teda žádný jako záznamy z toho a bude velkou otázkou toho, jak to bude vypadat, no? A kam to bude pokračovat. To je těžký, no. A ta averzia voči Ficovi a jiným politikům zrazu vzala. Robert Fico na každé jedné tlačovke si do nás kopol, zautočil, okydal nás, označil nás za neviem koho, ale to je jeho věc. Jasne ukazuje, že se posouvá už více e, e, do toho extrémného prostředí už začínají být více hnedy, jako červení sociální demokrati. Oni rádi křičí, oni rádi nadávají, oni rádi burcují. No hej, vzbuzovat v ľuďoch to nejhorší je fakt lehké. Oveľa těžší je to potom zastavit. A úplně nemožné je mať to pod kontrolou. A zároveň čakať, že agresivita a zloba fungujú len jedným smerom. SD. Výsledok vidíte sami. Slovensko zažívá na... Je to tak, no. to se knihu od Prchala, prej tam vysvětlové, jak je geniálně takovou společnost rozdělit. Máme tady před sebou v knihu. Ještě e, se na to chystám, no. Možná to během bígenu během, zkynu během do dočí skonečně. A je politickou krízu v novodobej historii. Už zase. A právě krizové situace mm -hmm. ukážou to nejlepší a nejhorší z člověka. Proto je dobré si všímat, ktorí politici prejavili soucit a ktorí si naopak z toho nezobrali nič. Kvůli vám, kvůli vám je dneska předseda vlády slovenské republiky Robert Fico, nejvýznamnější štátník v novodobé historii slovenské republiky v nemocnici a bojuje o svůj život. Kvůli vám a ktorý sa túto tragédiu dokonce snažia zneužiť na to, aby si splnili svoje mokré sny o vlastnej diktatúre. A skončilo to obdobie, a verím, že to pochopia mnohí ne, aj v koalici drzosti. Škoda, že tyto razantné kroky proti nenávisti neprišli oveľa skôr. Například po streľbe v teplárni. Namiesto toho si koalícia vytvorila ne, úplně novú realitu, v ktorej ten, kto odsudzuje nenávisť, tak vlastně tiež nenávidí. Jako je, to, je to přesně jako kdyby přišla PSK a řekla, že za tu střelbu v tom gay klubu tak může vládní koalice. Jestli teda v té době byla fixová vláda u nejsem jistý, nebo to možná byla, možná byla úřednická vláda. Prostě tady tohle nenálepkování, ale útočení na lidi e, nepřímo za útok, který udělal jeden člověk bezprecedentně na základě nějakého vlastního rozhodnutí, je úplně absurdní. A vinu nenesou politici, kteří šíří zlobu a porušují zákon, ale média, které o tom informují. Sprostý národ nám vyhovuje. Lebo nebyl to progresivní liberál, kdo zabil Jana Kuciáka a Martinu Kušnírovu. Nebyl to progresivní liberál, kdo zabil dvoch lidí v teplárni. A nebyl to progresivní liberál, kdo postřelil premiéra. A i když někteří si zjavně silně želají, aby to tak bylo. Ta, toto si dovolím tvrdit, že ze strany opozičních politiků som nikdy vyššie vyhrážanie ako trestným konaním a väznením niektorých ľudí aj vysoko postavených nepočul a nezaznamenal naopak z druhej strany politického tábora som takéto šírenie nenávisti a velmi, nenávistné a priamo k k agresívnemu konaniu vyzývajúce e, verbálne prejavy zaznamenal. Presne tak. A politici, ktorí hecují k nenávisti, nepochopia, že zmena musí prísť od nich, no tak OK. Ale potom se nebudu cítit bezpečně už ani mezi babkami, demokratkami. Halo? No, děkujeme, děkujeme, Kubo. Tohle bylo zajímavé. Já nevím, co bych tomu tak nějak, tak nějak řekl. No. Je to prostě pořád uh, takový strašně jako zvláštní házení viny na někoho jiného. Nikdo není schopný za tohoto převzít odpovědnost, nikdo nechce jí převzít nikdo se k tomu jako nehlásí, nikdo nic. Jo, a dneska se k tomu, dneska se k tomu vyjádřili i lidi ze Zomry, jo. O, je těžké sumarizovat členství posledního týdne a analyzovat, jaký vliv to mělo na nás. O, například k tomu, že se skutečně snažíme posunout dále, je stále cítit se zvláštní pachuť. Já mám stále ještě dost velký blok sobě od středy. Napsal do společného četu jeden z nás. Na útoky politiků jsme se za 8 let fungování zvykli a stejně tak na výpovědi na policii. V rozhovorech se zvykneme hovořit, že jedním z největších problémů Slovenska je to, že tu lidi mají velk velmi krátkou paměť. A mnohých by určitě překvapilo, že nám progresivní Slovensko v roce 2020 dost nadávalo, když jsme se dělali legraci z toho, že se dostali do parlamentu. V zuběch nás pravidelně mají oddaní uctívači eh, Sulíka, lidově nazvaní Svědci Sulíkovi, ale i Igor Matovič, který ze svojí partou neschopných přisluhovačů tři roky ničil Slovensko. To, že se kritika, vtipy a upozorňování na chyby nepáčí politikům, není vůbec výsledou stran SNS směr nebo hlas. Nepáčí se tím, který se to dokážou poznést nad svoje ego. Je se to napříč všemi názorovými tábor, tábormi, skupinami, povoláními celé historie lidstva. Někdo tomu říká šíření nenávisti, Někdo vyzývání k násilí, někdo urážením či ponižováním. Nedá se s tím nic dělat, nikdo na to nemá lék. Trauma z atentátu na Roberta Fica je však nikde jinde. Je to člověk, který je součástí veřejného života této krajiny od jejího samot samotného počátku. No, počátku dobře. Je jednou z nejčastějších tém naší tvorby. Je to celé přirozené, když je na čele Slovenska bez konkurence nejdéle ze všech a se svojí populistickou politikou, která momentálně směřuje k uctívání ruského diktátora, si kritiku nepochybně zaslouží. Když se po plantážníkovi, plantážníkovi vládě vrátil jako velký šéf, viděli jsme, že to bude dlouho. Buď dlouho, anebo natrvalo. Na billboardech sliboval jistoty a ty přinesl. Jednou z těchto jistot je on sám. Jistota v tom, že nikam neodejde, je po necelém roce vládnutí dále umocněná bezubou opozicí. Uh, pro polovinu krajiny byla tato jistota nepříjemná, nebo vysloveně zlá. Pro další příjemná a dobrá. Ale pro každého jednotného obyvatela to byla jednoduše jistota. Proto asi nebylo nikdo tušit, že se může, co se může stát v Handlový. Tam proběhl ten atentát. Že nějaký neúspěšný spisovatel a přepnutý dětko dokáže tak zásadně zranit neohroženého muže, jakým je Robert Fico, by někomu z nás napadlo ani v tom nejhorším snu. Realita se změnila a Slovensko ze dne na den tuto jistotu ztratilo. Ten skličující pocit je to čekání, nejistota, nerozita, neschopnost dalšího přemýšleného kroku a chaos. Je to prostor, do kterého Juraj Cintula dostal celé Slovensko minulou středu. Či se nám to páčí, on nie. <kly> Toto je pravděpodobně i důvod, který, který zabrzdil zomry a proč jsme odmítli vyjádření všem médiím. Útoky na nás tomu celému samozřejmě nepomohly, ale samotný blok, o kterém jsme psali, přišel všem v momentě atentátu. Tento čin absolutně odsuzujeme a přejeme uzdravení premiérovi Robertovi Ficoji. Skoré uzdravení. Zneštěstíš se vtipy... Uh, v zneštěstí se dělají vtipy velmi těžko. Dá se to, ale je to komplikované. Je pravděpodobné, že postava Roberta Fica i po úplném zotavení ze stránky zmizne stejně jako zmizela postava Antona Hrnka po jeho originé tragédii. Doufám, že natrvalo, ale v současnosti si nikdo z nás nedokáže představit nic, co by toto obrovské neštěstí dokázalo překonat. Celkový návrat do starých kolejí bude asi těžký, ale bude. Obsah zomry všech tvrdí z události. Pokud se nic neděje, nejsou vtipy. Když jsou politici nudní a nic nedělají, nejsou vtipy. Když kadence politiku na Slovensku byla doteďka víc než výživná, asi bude na zpracování událostí víc než dost času. Buďte s námi prosím trpěliví a ak máte jakékoliv nápady, posílejte nám je do našeho inboxu. Zomře jsme totiž my všichni. Děkujeme za vaše zprávy, ponuky, pomoc rady. Vážíme se toho. Vaši staří admini. Názory? No dejte mi chvíli, já se potřebuji zamyslet. Tohle to není vůbec jednoduchý. No hele, jako budu úplně upřímný, jo. Pokud se někdo myslí, že bude uh, politická satéra po tomhle atentátu stejná, jako byla, tak je úplně na omilu. A já to můžu říct jako ze své zkušenosti. Uh, potom, co se stalo mně, uh, potom útoku v prosinci, tak já také nebudu nikdy stejný. A uh, tak to prostě je. Takže všichni se jako vyvíjejí a bohužel jsou jako věci, které eh, podle mě jsou jako nadčasový a takový odtržený. Třeba o hokeji si můžeme jako bavit pořád, jestli mě chápete. Prostě můžeme, můžeme si z toho dělat srandu jako vždycky, ale eh, prostě jsou témata a věci, které jsou tak strašně tragické, že uh, najednou prostě člověk, když se nad tím zamyslí, tak vlastně jako není a nebude nikdy stejný. A to, děkuju Rivaj, a toto není, toto není akorát o té na fildě, jo. Já třeba můžu říct jako za sebe, že uh, věc, která mě poznamenala úplně nejvíc za poslední dva roky, tak nebylo to, že jsem udělal nějaký debilní stream v prosinci, a nebylo to, že jsem se málem zabil na dovolení v Turecku, ale bylo to to, že mi umřel Geda. A protože tohle byl první člověk, který mi byl jako blízký, nebo jako by řekněme v nějakém mojím blízkém okolí, který umřel, tak teď se člověk najednou jako opravdu uvědomí takovou realitu toho, co se pravděpodobně bude v dalších desítkách let jako dít. Jo. A Přijde mi, že tohle je prostě jako uh, důsledek toho, že jsme teď všichni žili pár let na internetu v pohodě. Někteří znáte to za v pohodě, někteří ne, protože za covidu tak byla taková éra pohody. Jo? Prostě všichni byli v četu doma, uh, půlka lidí byla na home office, druhá půlka lidí byla ve škole a na streamu a všichni tak nějak byli jako v pohodě jestli mi rozumíte. A teďko najednou ty si projdeš jako jednou tragickou událostí, druhou tragickou událostí, třetí, a teď už si říkáš, ty vole, prostě tohle už jako nejde. Takže musíš jako začít od sebe a fungovat. A, a je pravda, že dost možná zomry jako už přerostly, bych řekl, ten svůj původní jako punkový styl, protože já předpokládám, že oni to založili jako politickou satiru, která prostě měla být vtipná pro pár lidí, kteří na to koukají, že jo. A teďko najednou, já bych řekl, že pro spoustu lidí tohle bude normálně informační médium. Protože oni jsou ohromní, že jo. Já si pamatuju, že jsem viděl někde nějaké statistiky, že oni měli třeba před prezidentskýma volbama něco jako 50 milionů jako impresí na, za, za týden, to bylo neuvěřitelné čísla. Toto nemá žádný médium uh, nikde na online. Kdybychom teda se bavili akorát o, o tom jejich Instagramu, co oni mají. A v takový moment, tak samozřejmě uh, oni jsou podle mě v hledáčku i aktuální vlády a najednou se nikomu nechce jako udělat ten krok, že by přešli ze satirický stránky do nějakého jako seriózního média, protože najednou to už nebude to stejný najednou ty budeš muset obracet každý post, řešit každou věc a teďko najednou budeš řešit, když já postnu tohleto, urazí to někoho? Není to náhodou třeba moc přes čáru? Chápete, kam tě mířím? Chápete, čete, kam tě mířím teďko? No a jako tohle byl třeba pro mě důvod, proč jsem se prostě já musel změnit. Protože ty najednou už teďko nemůžeš po těch třech velikých věcech prostě řešit to, že jestli náhodou nevím, někde neřekneš nějaký blbej vtip, který neurazí nějakého prostě blba z chatu, který to vytrhne z kontextu a bude to zase prostě řešit celý internet. Ty to prostě už nechceš řešit tohleto. A tady bych řekl, že to je úplně jako to stejný. To je strašně zajímavý. Tady je k tomu kontext. No, já jsem ho teďko řekl, ne? Já chce dneska zatlačit na strategickou stránku Zomři. No, no, tak to mě třeba vůbec nepřekopuje, no. To mě třeba vůbec nepřekvapuje. Mm -mm. Třeba SNSky, Danko patří několik let mezi nejčastější objekty stránky Zomry. Když novináři upozorňuje na jeho diplomovou práci, jeho semafor a tak dále, jasně, začali mluvit o tom, aby ukončili fungování stránky v její současné podobě. Danko ji označuje za extremistickou nepřímo, dokonce spojuje ze střebu na premiéra Fica. Jo, pak to tady řeší nějaký, jo, to je ten, to je ten Danikolár, to je taky další psychopat, jo. Jo, a to je všechno. Hmm, tohle, je, tohle je strašně zajímavý téma. Marky se dočasně stahuje z vysílání na tělo. No a akorát já teď mám takovou blbou otázku, jo. V momentě, kdy přijdeme o humor, tak se nám zbývá. Jako neměly by náhodou třeba tyhle ty veliký, veliký problémy, nebo veliký jako kauzy, být přesně jako ten důvod, proč by měl humor, humor jako pořád ještě být uh, ten únik z té reality uh, toho, že tady prostě chodí lidi a střílej se? Tohle je strašně zvláštní, jo. Ono strašně záleží, ale lepší je urazit někoho, než se zbavit svobody. Schovat atentát na FECO je špatný. A to znamená, že se máme zbavit humoru. No a teď jsme právě u toho, no.